Ahoj děti, dnes se pustíme do šesté strany a vidím, že před prvním cvičením je veliký pergamen, který něco určitě bude vysvětlovat. Co to asi bude? To se dozvíme tady na té animaci a ta začíná slovní úlohou. Ve třídě měli žáci dvě okna a chtěli si je vyzdobit květinami. Tak, Třída, jedno okno, druhé okno. Fajn, budeme pokračovat ve čtení slovní úlohy. Žáci přinesli do třídy celkem 8 květin a rozdělili je tak, že v každém okně bylo stejně květin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 je to pravda, je to 8 květin, a teďka rozdělovali tak, aby bylo v každém okně stejně. To se jim teďka podařilo. Kolik květin bylo v každém okně? Tak to vidím, že to jsou čtyři, ale chtělo by to nějakým způsobem vypočítat. Jak to uděláme? Potřebujeme rozdělit osm květin do dvou oken tak, aby jich bylo v obou oknech stejně. Tak, jak to udělat? Máme osm květin. Tak, a teďka, co se stane? Aha, zapisujeme hm, tímto způsobem. Osm květin děleno dvěma, ano, jsou tam dvě okna, jsou čtyři květiny. Tak ale tohle to není moc matematický zápis. Takhle to přece nemůžeme psát v matematice. Osn děleno dvěma jsou čtyři. Ano, ale pořád to je moc slov. To, jak by to mělo vypadat matematicky? Osn děleno dvěma rovná se čtyři. Takhle to řekneme a takhle to zapíšeme. Osn, ty dvě tečky čteme jako děleno dvěma rovná se čtyři. Dělením jsme zjistili, že v každém okně jsou čtyři květiny. Výborně, takže jsme si vyvodili dělení a my ho i hned vyzkoušíme asi ve cvičení jedna. Přečteme si zadání. Přečti znázorní a úlohu vyřeš. Tak jdeme na slovní úlohu. Ve třídě měli žáci dvě okna a chtěli si je vyzdobit květinami. Žáci přinesli do třídy celkem šest květin a rozdělili je tak, že v každém okně bylo stejně květin. Kolik květin bylo v každém okně? Vidím otázku, tu si potrhnu a je mi jasné, že ta Slovní úloha je podobná jako té úvodní, takže budeme ji řešit obdobně. Podtrhuji otázku a jdeme na řešení. Ve třídě měli žáci, jo, spíš do zápisu, počet květin. No, kde to zjistím? Žáci přinesli do třídy tady šest květin. A já si těch šest květin tady připravím jako to bylo v té úvodní slovní úloze. Čtyři, pět, šest. Počet oken. Tady dvě. No a co mám udělat? V každém okně bylo stejně květin. Tak jdu rozdělovat. Jednu doleva, jednu květinu doprava. Ještě můžu dělit. Jednu sem, jednu sem. Ještě mám dvě na rozdělení. Jednu sem, jednu sem. Šest květin jsem rozděloval děleno do dvou oken. Do jednoho, do druhého. Šest děleno dvěma rovná se a v každém okně mám stejný počet. Rovná se tři. Kolik květin bylo v každém okně. V každém okně bylo... No, nebylo. To by nebylo český. Byly tři květiny. Takže napíšeme odpověď. V každém V. Na začátku věty velké písmeno. A V je předložka. Tak musíme ji psát zvlášť. I když ji čteme dohromady. V K až dem. A čteme si to po sobě. Kaž dem okně, pozor na háček, ok. Ně, a teďka byly, takže tady bude tvrdé i, a to druhé byly květiny, tak tam bude také tvrdé. By. To si odůvodníte, když budete starší. Byly tři květiny. Květiny. A musí být tvrdé i květiny. Na konci věty tečka. Tak, porovnám to ještě tady s tím řešením. Tak, zápis 6, 2, dobře, rozděleno. My to máme i takhle zakrouškováno a teďka porovnáme odpověď. V každém okně byly, máme to dobře, i ta i, tři květiny. Fajn, bezvadný, takže jsme si vyvodili dělení a vy nyní samostatně tuhle tu slovní úlohu vyřešte.